Dobrý den, vážený pane profesore a spolužáci. Připravil jsem si pro vás maturitní otázku číslo 3, což je vznik feudální Evropy. A část B, ve které se hlavně podíváme na stěhování národů, barbarizaci, feuderáty a lenivý systém a feudální zřízení, což je víceméně to samé. Příčiny stěhování národů. Takže co jsem si pro vás připravil menším mapku, ve které se můžeme podívat na pohyb národů. Takže stěhování národů začíná ve 4. století před naším letopočtem a končí přibližně ve 7. století našeho letopočtu. Bezprostřední příčinou pro počátek procesu stěhování národů se stal přesunem středoasijského kmene Hunů, kteří se kolem roku 1375 přemístili do oblasti severního Černomoří a do roku 1395 vyplnili Balkán. Tady, 1395. Takhle šli a takhle. V této oblasti však narazili na kmen Gotů, což jsou kmeny Ostrogoti a Vizigoti, kteří se stáhli směrem na Balkánský poloostrov a do Karpatské kotliny a rozhýbali tím další a další kmeny. Protože všichni ty kmeny se těch Hunů báli, tak vlastně díky těm Hunům vlastně všechno takhle začalo. Druhou etapou stěhování slovanských kmenů začal kmen Avarů, který pochází z podobné oblasti jako Hunové. Avaři se na dlouhou dobu stali postrachem všech evropských národů a zničeni byli až teprve Karlem Velikým. Takže Avaři a i ti Huni vlastně to byli vlastně hlavním katalyzátorem tady tohoto vůbec všeho. Příčinou ke stěhování národů byl také jistě přechod k zemědělskému způsobu života, což vedlo ke zvyšování počtu obyvatelstva a tedy ke zvýšené potřebě obdělávané půdy, která byla velmi primitivně obdělávána, což vedlo k dalšímu stěhování. Protože to rychle vypotřebovali a potřebovali se stěhovat dále. Dále také sociální důvody, změna klimatu, vlhčí a chladnější podnebí za příčinou pohyb severogermánských kmenů na jih. Tento přesun ovlivnil, jak již bylo řečeno, také konečný pád říše západořímské. Další úspěchy v bojích se Římany přinesly také zvyšování vlivu prestiže vítězů, což motivovalo další a další. Do té doby neporazitelná říše římská, najednou, když prostě nějaký ten kmen vyhrál, tak prostě ten další kmen si taky řekl, že to prostě musí zkusit, no a už byli velmi slabí, takže se to dařilo, no a další kmen potom tam přibývali. Abych se jmenoval nějakou bitvu, tak to jsem si vybral bitvu na kataluánských polích, která se uskutečnila 20. června 1455. A je to přesně tady. A někdy je taky nazývána jako bitva národů. Bylo zde odráženo vojsko krále Attily, což je velmi významný vojevůdce nebo vůdce Hunů, složené z Hunů a jim podřízených kmenů, což byli Ostrogoti, Herulové, Skyrové, Gepidové a podobně. Spojenými silami Římanů, Vizigotu, Alanů, Franků pod vedením římského velitele vojska Flavia Aetia. Bitva na katalánských polích zastavila invazi Hunů a odvratila jejich další postup do nitra Galie. Bojovalo se v ní patrně o samu další existenci západořímské říše, avšak římské vítězství, které bylo vykoupené mnohými obětmi, neznamenalo samo o sobě definitivní porážku a odražení hunské expanze. Ale v některých knihách se to dále uvádí. O čem svědčí fakt, že o rok později vpadl Attila na Apeninský poloostrov a vydrancoval samotné jádro říše. Hunskou hrozbou odvratila až nečekaná smrt Attily na počátku roku 1453, neboť jeho říše se poté rozpadla v zúřivých rozbrojích. Bitva na kataluánských bolích byla současně posledním velikým vítězstvím západořímské říše. Západ byl stále ještě schopen shromáždit značnou vojenskou sílu, i když tvořenou převážně z federátů a jen na krátký čas. Ovšem zpravidla na něco takového neměl dost času a federáti byli navíc čím dál méně spolehliví. A
teď slovo federáti nebo spíš feuderáti byly vojenské jednotky barbarských kmenů, především germánského původu, včleňované na základě smlouvy do římské armády. To si vynutili především podmínky v pozdně římském císařství. V té době byla římská říše napadána stále novými barbarskými útočníky, které nebyla schopna zvládnout. Současně trpěla armáda nedostatkem vojáků. Zařizování federátů nebo feuderátu do římského vojska bylo nouzovým řešením, které v sobě neslo mnoha nebezpečí. Jedním z nich byla silná barbarizace nejen armády, ale celé římské společnosti, neboť Germáni pronikli do různých sfér správního aparátu, včetně císařského dvora. Druhé nebezpečí představovala možnost, že se germánští federáti spojí se svými soukmenovci, proti kterým měli bojovat. A ohledně barbarizace, tak výrazem barbar označovali Římané všechny cizince, kteří měli jiné zvyky a vyznávali jiné hodnoty. Z jejich pohledu to byli lidé nevzdělaní a nekulturní. Způsob, jakým Germáni přebírali římské kulturní dějství, nazýváme romanizace. Dá se říct, že barbarizace je vlastně opakem romanizace. A barbarizace spolu s romanizací germánského kmene probíhala teda ta barbarizace a probíhala na bývalém západořímském území. Lišila se výroba odlišných zbraní, šperkařství, zaniká význam měst, hospodářský život se přesouvá na venkov. Úpadek některých řemesel a změna stavebního materiálu, kamen, typický pro antiku, vystřídá dřevo. Takže je úpadek měst, stěhování národů, barbarizace společnosti a podobně. V porovnání se zanikou antického světa jsou důvodem, proč se pro toto období vžilo pojmenování temná staletí. Teď se podíváme na feudální zřízení. Takže feudální zřízení ovšem nevznikla z čistá jasna, má své předchůdce a vzory v upadající římské říši, která musí řešit akutní problémy se zemědělstvím a lidskými zdroji. Ke konci císařství funguje instituce kolonátu. V ní byly kolonii a původně byli snad propuštěni otroci. Jsou polosvobodní lidé, kteří trvale připoutaní k určité půdě, kde mají povinnost pracovat a zároveň jsou ovšem zproštěni povinnosti římského občana. Nebyli prostě plnoprávními občany. Sloužit ve vojsku. Feudální zřízení vzniká částečně jako znouze, ctnost. Barbarští králové po pádu římské říše nejsou schopni zajišťovat rozsáhlý daňový systém staré říše, který už je bez tak v rozvalinách, proto systém fungování společnosti a výběru daní decentralizují. Předávají půdu společně s jejími obyvateli svým družníkům. Držitel propůjčené půdy mohou být nejen šlechtic, ale taky církevní hodnostář, klášter či biskupství se nazývá leník nebo vazal. Vazalové byli vůči svému lennímu panovi nebo seniorovi povinni radou a pomoci. K jejich hlavním povinnostem patřil účast na shromáždění, které panovník svolal a poskytnout mu v případě potřeby vojenskou nebo finanční pomoc. Dále pak vrchním vlastníkem veškeré půdy v zemi byli v době utváření středověkých států panovník, který udělal pozemky a úřady do držení členů své družiny, to už jsem zmiňoval výše. On je prostě odměnil a zavázal je. A zpočátku to bylo pouze do vlastně umrtí toho panovníka a poté si vlastně ta šlechta vydobila dědičnost z otce na syna na těch polích a majetcích, co mu vlastně věnoval daný panovník.